V Gaznetu se už dlouhodobě věnujeme vzdělávání našich řidičů, kteří každý rok prochází proškolováním a každé 3 roky se školí na bezpečnou jízdu i na polygonech. My jsme rádi, že se můžeme účastnit konference L17, která se zaměřuje na bezpečné řízení, zejména mladých řidičů. Bezpečnost je naše hlavní firmní hodnota. Já si přeju, aby se kultura řízení v České republice zvedla a aby mezi řidiči bylo více tolerance a respektu a rozhodně méně agrese.